Zdraví vás Srbače z kanálu VNG u dalšího let's playe na hru Enemy Front. Dneska se zase projdeme ty tři mise, já to budu zase nějak komentovat, já ukážu, co si dneska budu chtít trošku projít. Mind game, select mission a projdeme si krásné tři mise, které mají velice zajímavé názvy. Pevnost v Oskarborgu, domovská armáda vítězí a útok V2. Tohle bych si dneska tak nějak chtěl projít a ještě bych dodal, že posledně pro ty, co nevědí, poslední čas nějak přeskočili nebo si to nepamatuju, udělám takovou krátkou reprizu, co se stalo. Prošli jsme zase tři mise, kdy se zase trošku povyvinula postava hlavního hrdiny Roberta Hawkinse. Tentokrát jsem to nechal ustřihnuté takové trošku napjatější, protože jsem to nechal ustřihnuté uprostřed dvojmise, kdy hlavní hrdina Hawkins se přidal k norskému hnutí odporu a bylo zjištěno, že těžká voda, kterou měli zničit, tak její valná část už byla odvezena a oni teď musí podniknout útok na pevnost v Oskarborgu, aby zajistili to, že Němci nezískají atomovou bombu. Takže začíná takový ten závod o čas, hlavní hrdina to všechno monitoruje, dělá si zápisky a pouští se do boje s nácky uprostřed norské zimy. Takže se rovnou do toho pustíme a já se takticky modlím, aby mě to nespadlo. Jinak velice výbušný obrázek v pozadí naznačuje, že tentokrát o akci nebude nouze o sníh a nebude nouze o počet nácků určených k likvidaci. Teď jsem si tak vzpomněl, že jsem když se viděl úžasný obrázek, kdy v podstatě se rozdávaly výbušné barely doprostřed zákupu, aby se hlavní hrdina velitel základny cítil bezpečněji. Jestli ten obrázek znáte nebo ne, tak se zkuste najít. Je to opravdu vtipný obrázek a občas to vyjadřuje logiku těch stříleček, kdy z ničeho nic je uprostřed zákupu výbušný sud s benzínem, aby to prostě bouchlo a zabil to enemáky okolo. Takže pustíme se do toho. Roenberg was a real bastard, but I had to hand it to him. No one expected the raid on the Oskarborg fortress. We were low on ammunition and stretched thin, but Roenberg adapted and came up with a plan so crazy, it had to succeed. Move it, newspaper man! The heavy water has been loaded onto Destroyer Z-23, and we're going to sink it. With what? Just get us inside that fortress. Oh, tady už se střílí takhle na začátku, to nevypadá dobře. A já jdu blbě. Jo, jdu blbě. A já dobrý, dá se to zachránit. Tak hrdiní domorodci už bojují s náckama a jen se do toho pusí. Jo. Jeden dole. Dobrý. Tak můžeme se pokračovat. Kulomet. Teď bude krásná animace, kdy to dostane, doufám. Hasky roket lubny. Další dole. No, tady probíhají náckobejci. Tohle už ji dostal, je tu už někdo. Tak. Hold F. MP40, MP40.
dáte! Tohle je vyřízené, tady budeš jeden, jo. Hawkins, Van Carl, you will advance out through the harbor. We're hitting the airfield. Go! We rendezvous at the fortress! Na úkol najdi cestu do pevnosti. Podíváme se na mapu. My jsme někde... Tady bych řekl. Co bych dal teďka za Google nebo Apple Maps teda mezi náma? Tak, pojďte až dole. Jdeme navnitř. No ne, my mezi za sebou ještě slušně zavřeli dveře. My jsme takový gentlemani američtí. Those planes are escaping! Hawkins, get us off that cannon! We'll cover you! Tak. Hello, partizan! Kde jsou ty letadla? Štukarole. Sestřelíme štukatéry. Oh. To není dobrý. Oh, tady se nám to nějak rozjelo. Prskám granáty hezky. A můžeme hrdině nahoru. No. Když jsme u těch druhoválečných stříleček, tak jestli jste si všimli, že tato část se odehrává v Norsku, všimli jste si na takový zajímavý precedens, kdy spousta sabotážních akcí, když jste chtěli udělat velkou sabotážní akci, nemohli se sabotážem, a že se to odehrávalo v Norsku. A snažilo se to vás zadržet, abyste zastavili nátky před výrobem atomovky. Co vím, tak jsem si teďka hnedka vzpomněl na hru Horror Victory, tu jsem nehrál, možná, že se k ní dostanu, jestli ji najdu v tom krámě, co poslední je, za prvé, a za druhé, další věcí, pak Hidden and Dangerous, ten byl jasný, tam v Norsku bylo několik částí, jak v jednice, tak ve dvojice, což... Bylo zajímavé, že třeba to Norskem začínalo a já Norsko třeba v jednici nesnášel, jako dvojka začínala Norskem a jednička, v jednice to Norsko bylo poněkud hodně špatný. Jinak další dobré pasáže, že z jiných her v Norsku, snažím si vzpomenout nějakou dobrou. Shit, where are you, Runeberg? Okay, you can do this. Quiet. Teď musím být potichu. Ono k někomu mluví, ne. Teď se pro jistotu podíváme, co mám ještě za úkol, protože to vypadá zajímavě. Next page. Najděte vstup do pevnostního komplexu. Prý mají situaci pod kontrolou.
To je zajímavé, že jim jeden partizán zrovna tady prochází, vy idioti. Neotáčej se, neotáčej se. Děkuji. Kéž bych tady měl velroda. Oh. Aha. To si nevšiml, že tady stojí borec jako jo, frajer, dobrý no. A, sakra, počkat, něco se děje hnedka, pardon, budu muset provést střih. Pardon za ten střih, ale musel jsem něco důležitého vyřešit, takže můžeme rovnou veselé pokračovat v likvidaci nácku. Já se tady zatím u mě nevědí, což mě je docela i... Počkej, půjde to pro list? Nepůjde. Tak to smahnu. Čau. Vezmeme to zase taktickým prasákem, jak se vlivou říkám. A začneme to solit. Už u mě vědí, což není dobré. A tady ten Rundberg. Tak, to uděláme Mikeový simulátor. Jeden. A. Ah. No, aha. Je jich víc? Je jich víc? Je jich víc než je zdravo. Tak, pojďte pánové, pojď. To šlo zase odkud. Vstupte do bunkru. I'm not impressed, just surprised. Thanks. You men stay here to secure the rear. Newspaper man, we're going into the fortress. You're injured. It's nothing. All right. I'm in front. So be it. Já mám všichni MP40, jinak docela fantika byl ten rozhovor vtipný, že většinou lidi říkají hlavnímu hrdinovi Hawkinsi, jenom teda tému říká Newspaperman, protože ho nemá rád, že si myslí, že je poněkud divná věc, nebo jako nevypočítatelná variace v jeho misi, kterou hlavní hrdina může zkazit, což je takové vtipné. Cože, já jsem teda tady ale se střelil, vy idioti. Hm, dobrý no. Destroy cannons. Dobrý no, to nevypadá pěkně. Jinak ten indikátor zásahu! Kurva granát! Oprči! Ty vole! Umíte něco jiného než házet granáty, kurva? Jo, už mě zvoní v uších. No do prčic! Tak to jsem posral, dámy a páni, takže si to může pustit znovu. Thanks. You men stay here to secure the rear. Newspaper man, we're going into the fortress. You're injured. It's nothing. All right. I'm in front. So be it. Teď se budeme vracet menší cestičkou zpátky, to asi trošku dvopáknem. Můžeš mi říct, proč jde do zdi? Proč jde tež... On udělá! Tut a jde do zdi. Co to jako má být? Co to jako...
Tak jsem selhal v tom sekundárním úkolu, no. Tak se přebyt ty potvoro. To je granát. To je prčic. Střepiny z granátu nejsou dobré pro zdraví, nejsou dobré pro zdravení, pro trávení. Kurva, fix. Zničit kanóny. Jak zničit kanóny? Ah. Ne? Ups, kde sehnat C4? Možná tak si tady vezmu GVR, abych ukázal jinou zbraň pro změnu, tak. Tady asi budu bloudit a hledat C4. Může mi někdo říct, kde ta C4 zase je? Já vím, říkám C4, ale oni to jsou výbušniny. Myslím si, že to je jedna majitelá. Mě pocit, že jsem teďka viděl někde. Zvláštní. To je opravdu zvláštní. A tady bude muniční sklad jako na potvoru, ne? Dopr! Shits. Ale šlehačky tohleto fakt. Zase tohle posáž. No doper. No do šlehačky toto. No do šlehačky. Tohle bude dlouhá pasáž asi. So be it. Ještě kouknu sem. To je ničí bible, tady jsou plechovky se žrádlem, ale žádná výbušnina. Dobrý no. Jestli mě ještě jednou zabiju, tak tady už budu začnu provádět stream. Já budu jenom potom do vrcholu dávat čísla pokusů, kolikrát mi to nevyšlo. Ty vole, on mě tady může smahnout. Dobrý ještě, že mě nesmahnu až. Jediný šestý parchante. Tak, to jsem trošku agresivní, jestli tam už si taková kryta půjde jenom do nich. Tady už je to vyřízené. Tady bych řekl, že taky. A tady bude. A víš jo, jak na potvoru. A přesně dvě, no. Já. Když jsi debil, tak si zatleskej. Fakt že jo.
Já tam přehlídnu dveře jako kráva, no to... To je dneska den. Ráno vstanu, dojdu na balkon si zapálit a znovu krabičky mi vypadne první cigareta přímo někam do prdele, no. To je zase den, fakt. Dneska se fakt daří. Pak uvidím, že se mi tohle video nenahrálo a chytnu totálního rapla dneska už. Ale granát, to se hodí. Co jsem mohl teďka provést stealth kill, ale... Těch výbušnin je teďka tady nějak hodně. To si mi... nešušňankuje tohle, nebude dobré. Vsadím se, že se neodpalil, že tam ten kanon, že se měl odpalit tam ten kanon, našel to. To bude hlasité zaťukání, oznámil, Čuk, kdo tam, demokracie. No spíš Norové. Load torpedoes. Nabíjte torpéda. Něco mi říká, že tady bude hodně velké boom. Při zapojení mých deduktivních vlastností mi něco říká, že to tady brzo pěkně bouchne. Ty vole, další Němec se schovával za výbušným sudem. Drazí designéři, ale... Pochopím to jako for, na poprvé to pochopím jako for lidi. Kalouroty! Nazdar. A rychle do krytu. Jdeme či do boku. Tady je čištěno. Počkat, já mu přejel zásahama po těle. A on si v klubě žral. Cože? Co děláte srandu? To se fakt zem... Počkat, se kouknu na neúspěšné úkoly z prdele. Aha, destroy cannons. Tak jsem už taky zase neuspěl v téhle ptákovině. Zelené tlačítko, co to asi znamená? Že to bude muset použít a bude bum. A víš, že já bude bum. It's on! Počkat, my jsme to tam měli říct zený přes zelené tlačítko, on to tady otočil kolem? Cože? To je zajímavé. A budem si hrát na Silent Huntera. Snad si to torpedování ještě pamatuju. Tam něco bouchlo.
Už boukni! Už komu na to ta loď ustala, jo? Tak ještě jedno dostaneš. Dobrý! Slušný! Už to jde ke dnu, doufám. Vychutnejte si nádherný ohňostroj, uklidňující, že když jde kus německého námořnictva ke dnu. Teď k velkému překvapení se zase modlím, aby mi to nespadlo. A hlavní ten Ronenberg teďka uznal, že Robert Hawkins za něco stojí, což je velice překvapivé. A je zajímavé, že to vůbec není zajímavé, že to je vysloveně očekávané, co se stalo. V podstatě Robert Hawkins musel dokázat, že on umí bojovat. Musel to dokázat tomuhle norskému partizánovi. A teď se přesuneme opět do Varšavy roku 1944 a mám pocit, že to už je definitivní, protože náš příběh se chýlí pomalu a jistě ke konci. A to znamená, že bude konec varšavského povstání. This is Warsaw calling. This is Warsaw calling all the free nations. Today is the 54th day of the uprising. The bombing of Warsaw is constant and endless. The brave inhabitants of this once gorgeous city are literally living in ruins. Every bullet, every drop of water is life. This is Warsaw calling. Are out of nearly everything. Without new supplies, the wounded have no chance. A simple cut can lead to infection and death. I don't understand. I see Allied planes coming in here every day. How many supply zones have we lost? Nearly all of them. Now we go with Dr. Zabinski to his hospital and find a way to help. We need to find the commanding officer. Right. Takže k tomu, co se v animaci stalo pro ty, co nerozumějí anglicky moc dobře, tak... May the Lord who frees you from sin save you and raise you up. Takže je 54. den povstání a Varšava se jaksi to dní poněkud točí. Topí v krvi a ruinách, město je zničené a lidé jaksi umírají víc než je zdrávo. Teď se jdem vydat za jedním doktorem, abychom zjistili nebo získali nějakou tu pomoc, to za prvé. Please. Of course. Let me just... I will take care of it. Je ta sestřička pěkná, bude z ní poměr? Tak asi ne, no. No use standing around here. Rosetta? Vadek? Vadek! Still with us then. This is Robert Hawkins. We're here to help. Good. Corporal Manierka can use an extra set of hands, provided they fire straight. Manierka? That little... Right. You heal, my friend. Let us rout these Nazis. Nějak v animaci proběhlo, že... Doctor! We're losing him! Coming! Two bullets. Three. Ow!
Please. Tady už je to takový hororový dokonce. On se dokonce i posral. Úžasný. Tak. Zásoby docházejí. Tam to hoří. Zásoby docházejí, přicházíme o veškeré. Místa, odkud se schazují zásoby a teď jdem získat, myslím, zpátky nějakou část města. Pokusit se o to. Thanks. We were told to report to Manierka. Where is he? The barricade. Seems the Germans are massing for a push. I have a bad feeling about this. That's him. Oh, tohle nevypadá dobře. To the barricades! If it moves, kill it! No, říkaj dvakrát. Jedna rána, druhá rána. A třetí rána už nevyšla, a po třetí už mi to nevyšla. To se double kill. A už se vezmu munice a ta... No, jediný štěstí, ty vole. Já jsem skopová, jsme to 40, dobře. Ping. Bang. To zní jako, že nám jsem počistil na granát. Jsem tady pepešku. Ten granát nám tady opravdu přistál. Tak se zmusil to světečko, abych to trošku... No! Ten granát byl ale celkem daleko. No ty vole, úžasný. Já nějak umírám. That can't be good. Damn it! I knew it! Let's go! Come on, we must help! Tak asi vnuká světečko. A už lezou, nebojte. Sotva vyleze do, hned jí dostane. Prásk. Dobře, já jsem prostě dobrý, já to vím. No takhle. Přebijeme hezky, tak. Aha, došel zásobník. To není dobré. Nechápeš zase granátu? Zajímavé mě, co je tam nahoře. Že by místo kudy se jim dostat do boku? Čeče, to by se mi i... zamlouvalo. Cože? Oh God.
Počkej, oni mají úplně rovnou cestu, dohodu nám tady do boku a nevyužívají, jo? To si dělá prostě nevím, to si dělá. A my ho hodíme zpátky. Hrdinej výstřel, kam to dostane? Do zadku! Přesně tak, jsem dobrý. A to vím. Já jsem svým řidiče. No teď už si tady nebudu srát a jdu si pro pancéřovou pěst. A teď uvidíme takové ty trošku Michael Bay momenty. Tak, ten už ji dostal. Mně tady ještě někde jedna pancéřovka, možná taká. Nazdár. To už jsme tak nerozdejchal, super. To ale jo. Aha, už vím, proč tam ta C4, ta výbušnina byla. To je raketomet. Už to vím moc dobře. On ještě přijede tank pro jistotu. Utíkej, utíkej. Utíkej, bofy. Aha. Takže jsem si to nemohl vychovat. Počkej, cože? Já za... Já zase umřu... Bože můj, dneska to je... Dneska dokončím tuhle misi a radši už na to nebudu šáhat, protože se mi daří akorát tak dobře umírat. Hawkins, to the barricades! If it moves, kill it! Nazdar. Nazdar. Další hezká nemoc, kdy to na co chcete do palice? Jo, to jsem říkal. Vzpomněl se teďka někdo na Pavlov House? Myslím, misi v Call of Duty jedničce, kdy v podstatě z toho, to byla mise, která na větší obtížnost byla schopná udělat lidem docela solidní nervák, protože Němci se hrnuli všemi směry do baráku, dělali totální bordel, dům byl odstřelován ještě dělostřelecem, pozadí jeli na vás tanky a vy jste se museli hrdině udržet. Teďka mám úplně stejný pocit. Počkej, ona Bliskavice je tady pojmenovaná jako Lightning? Děláte si ze mě prču? No tohle to. Oni přeložili název zbraně jako Lightning, jako Blesk. To je... No taky. Já jsem totiž vždycky tu misi vytáhnul, tu zbraně vytáhnul na začátku mise a pak jsem se už o ní nějak nestaral, ale teď mi to i dostalo. Protože ve většině her je to zbraně pojmenovaná originálním názvem, polským názvem Bliskavice, což je... Trošku přesnější, no, protože ta zbraň je polská. Takhle to evokuje, že ta zbraň je americká nebo něco takovýho.
Hlavně není na pepešku s bubnovým zásobníkem, co víc si přát, že jo, lidi. Tak. Přišli ostřelce. A počkám trošku, až přijede trošku blížejc. Hawkins, right? From the radio. This is all we have. Conserve your ammunition. Take out the armor. Šetřte municí. To je dobrá rada. Šetřte municí. Sice jsem udělal takovou opět stejnou kravinu, že jsem si to, ale teďka už vím, že na ten tank musím jít s výbušninou, takže to potrvá. A jak potrvá mi. Znič tam. Tady zvězky nahoru. Zabít. To mám na 15 vteřin pro jistotu, až si jenom zdrhnout. Utíkej Hawkins, utíkej, utíkej, honí tě výbuch, divokej, divokej. Zase panter. Ano. A rychle na druhou barikádu, tohle nedopadne nejlíp. Jenom čas se zastaví útok na druhou barikádu. Zase granát opr... Nazdar. Ale zase, ty vole, výbušnej jsou zase. Si na to srandu. No, doufám, že bych to pár poslal do pekel. No zase mi se tady přistál granát, už nejste s tím granátem a vtipný pánové, aby bylo jasné. Oficír, oficír. Oficír liquidated. Asi jim budu muset vyjít ven, co? Takže najdi způsob, jak zlikvidovat nepřátelské kulometné hnízdo. Ano, jsou pod tím výbušniny. A teď mě zase zabili, no. Dáme si high five a jdeme. Come on, that is just the start. Every man able to stand on the second barricade. Fajn, rychle na druhou barikádu.
Ty vole, on tam zaběhne ještě do toho výbuchu. To je můj sniper. Dolar ven. Takže se zabít německého důstojníka. Tak, konečně se mi ho podařilo trefit Parchanta. Já se prostřelil puškou. Co si děláte srandu zase? Já jsem prostřelil puškou pancíř obrněného vozidla a toho cimu. Co si děláte srandu už? Jo, jste slyšeli to cinknutí, ne lidi? Jako je ping! Jako jestli se to odrazilo a trefilo to do palice, tak hajnot, jako jo, jestli to funguje odrážený střel, tak já s tím osobní problém nemám a říkám za sebe jenom dobře. Ale tady to působilo, že to prošlo skrz to obrněné vozidlo. Což působí poněkud divně, česky řečeno. Budeme ničit tank. A se radši teďka stáhnu, pro jistotu, počkám, až se mi vrátí zdraví. A zase si vezmu tank a počkám, až přijde... No. Myslím si, že nebudu čekat, až přijde, když a nebudu to riskovat. Nazdár. Počkej, co tu máme? Hele, vzor 28, to si nechám líbit. No tak pro změnu zase. Jenom zbraň. Bránili jsme barikádu a myslím si, že bude teďka třetí barikáda, aby to mělo tu správnou tečku. Ne, nebude. We need to stay alert tonight. The Germans will surely probe for weaknesses all night. I should have taken that dead man's jacket. It was covered in blood. It was worn. That is all that matters now. Já už to tady utnu, protože se mi už nedařilo, tak aby video nebylo zase příznačně dlouhé, tak to tentokrát tady uzavřu trošku díl, že jsem prožil tím svým blbým umíráním a tím mým věčným, že se něco nepodařilo, něco mi nevyšlo, tak dneska se to prostě nedařilo. Dneska to nevypadalo zrovna nejlíp, takže... Asi tak. Zjistíme se, o čem bude, nebudu zjišťovat už, o čem je příští mise, utnu to už dřív a každopádně teďka uděláme takové to moje klasické finální shrnutí a to bude o tom, že tentokrát jste viděli jenom dvě mise, bohužel, ale trošku se dneska nám to už zamotalo hlavně, což je dobře. Robert Hawkins jednomu Norovi ukázal, že za to stojí, i když je to jenom blbej novinář a je to papírový muž, nebo novinový muž mu říkal v doslovném překladu a Hawkins se s tím vysloveně sral.
a snažil se Hawkinse vždycky nějak vystrčit na druhou kolej, ale Hawkins se ukázal jako správný americký geroj, který mu z prdele čumí americká vlajka, v jedné ruce drží kulomet, v druhé ruce sochu svobody nebo hambáče, a dokázal tím, že umí téměř nemožné. A získal se tím i respekt. V druhé misi jsme viděli, jak se už pomalu, ale jistě totálně bortí varšavské povstání, což je... Tam byl 54. den povstání, teď z hlavy nevím, mám jenom pamětná čísla, to se přiznávám. Tak tam 54. den povstání, krásná atmosféra jako v té nemocnici, to jsem si vysloveně užil, to už ukazovala tu zoufalost situace, to se autorům povedlo na jedničku, jo. Sice tady by tam mohli dát sex s tou sestřičkou, ale což. To byl vtip samozřejmě. Takže, lidičky, doufám, že se vám video líbilo, zatím se s vámi loučím a mějte se, lidi, nazdar.